displej s nohama, ne? Probudíme to. Najdeme světla, zářivky, osvětlení kabiny. Topení zrcátka je po dešťu, tak nám to oschne. Musí kafáč, ty to hučí jak svině. Inicializace systému, takže se přihlásíme. Nebudeme, protože 6 stupňů na nulu, takže... Jaro začíná naplno, rozhodneme světla pořádně. Jsem transparentu. Tak. No brož. Ještě se mohu. Světla vzadu. Napsaný, že na večerku. Hlučák. Tady co bude Brno? Středa. My to máme v rychtíku. Brzdiče všecko. To obejdeme. Mí pražský spřát. Mí mack. Ještě to nemáme naše vozy. Jo. Výstup s kočárkem. Hezky píská. Je všecko taky v okeju. Lampa. Kabinu. Musíme pouštět topení. Klíček pasuje pěkně v káčku a jmejčku. Tak je to dobré. Sedačky pohodlné. Co mi tady zavazí? Tady ty zbytečný držáky navíc. Dokáž. Že ten dokáž hodí brejve z hlavy. Ničemu dobrému to není, nikdo se na to nevěšá. Zavřeme dveře. Kousek popojíme. Příští zastávka Lipová.
přistane Rhůl. Příští zastávka Rybkova. Konečného náměstí. Zastávka je na znamení. Zajistujeme jednu z 7 hodin, teplota 6.